Dolní Morava, vyžití pro děti, úplně boží, fakt super, rozhodně doporučuji. Tady hafo věcí. Zmokli jsme s klukama, jsme pěkně prodojení, durcháči, ale kurva, když to miluješ, tak seš i durch. Durch a tamhle koukejte, už někdo to valí na bobovce. Pěkně. Jo jo, bobovečka. Ty kráso, fouká. Díky za fotku, Trojhantře. Jsem tvůj velký fanda a hlavně díky tobě taky i točím. Protože jsi frajer. Je to tady hustý, je to tady brutální. Je to tady nejvíc. Nevím, že mi kosa dotíči. Za jak 4 stupně a kolega, co tady je se mnou z práce, tak má kraťasy. A 4 stupně, jo. Chudák. Ale jako já nevím, no. Jedině, že by si počul moje tepláky, no. By mu bylo teplejc, no. Ale brutálně tady fouká. Tady brutálně. Je to tady hustý. Dolní Moravu doporučuji, je to boží. Tak jo. Yes! Tak jsme tady. Jsou tady 4 stupně. To je krásný teplíčko. Opalujem se tady. Tady by to bylo dobrý na fotku. No jo, tak já ti udělám fotečku. Nedolít. Potkali jsme Trailhuntera, jeli jsme za ním a stíhali jsme mu. Jo. Tak to má být. A je to pohodovej kluk, ten Trailhunter. Je to frajer. Oh, tady ten jdu vždycky na předěch. Počkáme na Bortelo.
kurva, už nemůžu. Fuj. Brácho, ty píčo, ty krávo, bočá, ty vole, dobrý, přestřel, vole, ty vole, mrtě, ty vole, pohodě, víš co, rameno, pojď, musím ho zvednout, ať neleží na tý zemi, a to rameno se nahodí, pojď, to se nahodí. To není vyhozený asi, je, nemůže si hejbat, můžeš s ním hejbat, nahoru a dolů, ne, takhle. Jo, dobrý. Jo. Tak pojď, kámo, musíš na to. Kámo, nechci chvíli, prosím. No tak jo, tak odpočívej. Ale kolo máš dobrý, dobrá. Kolo je v čajku. Já jsem to přestřelil, vole. Ty vole. To byla ale letecký dny, kámo. To byly letecký dny. Když doufám, že jsi nehodil nějaký ten šuter tady, ty vole. Hej, vidíte to? Nějaký šuter tady. Jo, tady se skloub byl, tady vidět tady. Tady se skloub, tady. Jaj, ty vole, to šel, no. Houby tady všude, ty vole. Čumte na ty houby. Houby v luxusu. To ať je, máš taky? Ne, ale víš co?
já jsem o tom neznával. Jo, tak když se... Na DM-ku. Jsem něco podobného, že jsem si dal totálně rameno. Ježíš, umane. Lazar Lazarovič. Ty vole, nenatáčím. Lazar Lazarovič náš, ty vole, dobře ty. Nejdelší skokan, hele. No. Nejdelší skokan a přežil to, frajer. Cítíš se tak. Jo, cítíš se tak. Jo, tady se všichni cítí. Jo, hlavně mají věnce. Tak bye bye. Bye bye. Stavíme se zas. Bylo tady krásně. Luxus.